Om Jnanatimirandasya Chinanjana Shaka Chakshurmilitam Yena Tasmai Shri Gurave Chaitanyamanopistam Stapitam Yena Bhutta Sramrapakadamanam Dadati Swam Padanti Vandeham Shri Shri Yuda Padakam Shri Gom Vaishnavam Sham Shri Upam Jagajatam Saganaragnatam Tam Tam Sachivam Sadvaitam Savadutam Vaisna Saitam Shri Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padan Sankaradita Shri Vishakam Vitam He Krishna Karuna Sindhu Dinabandha Jatpate Gopesha Gopka Kanta Radha Kanta Namastate Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vinnavanashri Vishabhana Sutadevi Panamama Haripe Pankha Kalpa Visha Kripa Sandve Visha Patanam Pavanabhyo Vaishnavyo Nam Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadha Shivasadi Gaura Bhaktavrinda Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Namo Om Vishnu Padaya Krishna Pastaya Bhutale Srimate Bhakti Vedanta Swami Namane. Namaste Saraswata Devi Gaurivani Pracharane Nirvishesha Sunyavadi Paskatyai Dasatane. Srila Prabhupada Ki Jai. So this evening we continue with another session of the seminar from Sraddha to Prema. Dnes večer pokračujeme s další částí semináře od Sraddhy k Prémě. So we have the previous sessions we dealt with Shraddha, Sadhusanga, Bhajana Kriya and Anartha Nivritti. V předchozích částech jsme se zabývali tématy Shraddha, Sadhusanga, Bhajana Kriya a Anartha Nivritti. The process of devotion service begins with some faith. Proces oddané služby začíná nějakou vírou. One hears from a swami or from devotees, and one says, maybe. Člověk naslouchá od svámích a oddaných a pak si řekne, no tak možná. But then by sadhusanga, by association of devotees, one becomes more and more convinced. Ale potom díky sadhusanze, společnosti oddaných, ten člověk se stává víc a víc přesvědčený. And then one inquires from the devotees about how to practice devotional service. A pak se začíná ptát oddaných, jak praktikovat oddanou službu. And then under guidance of a bona fide spiritual master, one start to practice devotional service. A pod vedením pravého duchovního učitele začíná praktikovat oddanou službu. It's devotional service. Devotion and service. Je to oddaná služba, oddanost a služba. In the beginning, there is only service, and thus the external and the devotion is not really there yet. Na začátku je to spíš jenom ta služba, protože ta oddanost v tom ještě příliš není. But the devotion will only become awakened in the heart if all the impurities of the heart, the anarthas, are destroyed. Ale ta oddanost v srdci se probudí pouze tehdy, když budou všechny anarty ze srdce očištěny. But before coming to that stage, one must learn first to be steady in his practice of devotional service. Ale než přijde tato úroveň, tak je potřeba, aby ten oddaný se upevnil v tom procesu oddané služby. So this practice of devotional service is called Bhajana Kriya. Takže ta praxe oddané služby, tomu se říká Bhajana Kriya. So in the beginning it is anishtita, it is unsteady. Na začátku je to aništita, je to nestále. So one in the beginning one
doesn't chant immediately 16 rounds, it's going gradually. Na začátku hnedka oddaný nezačne zpívat 16 kol. The same with following the four regulative principles. A stejně tak není schopen následovat všechny 4 regulativní zásady. Srila Vishwanath Chakravarti Thakur mentions 6 symptoms of unsteadiness in Madhurya Kalnambini. Srila Vishwanath Chakravarti Thakur se zmiňuje o 6 symptomech nestálosti v Madhurya Kadambini. And we discussed them in previous sessions. A to jsme už probírali v té předchozí části. That previous sessions we explained Visaya Sankalpa. V předchozí části jsme vysvětlili, co je to Vishaya Sankalpa. That struggle with controlling the senses, the Visaya. To je ten zápas s tím ovládat smysly a tužby. Yeah, and then problems with keeping vows. Problém s dodržováním slibu. Niyama akshami. Niyama akshami. That one wants to fast completely, but then it doesn't happen. Například oddaný se chce držet plný půst, ale nedokáže to. Of every morning when he's going to attend Mangalarti, and in the beginning it happens sometimes and sometimes not. Každý den chce chodit na Mangala Arati, ale na začátku se mu to někdy podaří a někdy ne. But then at a certain moment one becomes steady. Nishtita bhajana kriya, steadiness practice. A v určitém fázi se ustálíme a přijdeme na úroveň nishtita bhajana kriya. But although one is steadiness practice, still the real cleansing of the heart is not yet taking place. Ale i když oddaný se umístí na tu úroveň nishtita bhajana kriya, tak ještě to očištění srdce ještě nenastává. And that's because of anarthas. A to je díky anartám. Anarthas are of 4 kinds. Máme 4 druhy anart. That the first is anarthas coming from previous sinful activities. První anarty jsou anarty, které pocházejí z předchozích hříšných činností. That because of these previous sinful activities, díky těmto předchozím hříšným činnostem, that one is still inclined to do these activities. Oddaný má stále ten sklon dělat ty činnosti. That there's still the kuta and the bija, the desire to do these activities again. Pořád tam je ta kuta a bija, ta touha provádět ty činnosti. So that forms a great anartha. Takže tohle vytváří velkou anartu. The second anartha is anartha coming from previous pious activities. A dalším druhem anart jsou anarty, které pochází z předchozích zbožných činností. That having done good work, which gives happiness in this life. Že jsme vykonali nějakou dobrou činnost, která nám přinesla štěstí v tomhle životě. And one becomes attached to this happiness. No a and that's a problem. Oddaný se připoutá k tomu štěstí a to je problém. And the third anartha is aparat, offenses. A třetím druhem anart je aparádha, přestupky. And that's the most heavy anartha. A to je nejtěžší anarta. Especially nam aparat. A zvláště náma aparáda. We'll speak about that today. A dneska o tom budeme hovořit. And the fourth anartha a čtvrtá anarta is offenses in bhakti, or offenses we make in deity worship, offenses in the service of Krishna. Jsou to přestupky, které provádíme, kterých se dopouštíme v tom procesu bhakti, při uctívání božstev a tak dále. Provided we are not doing these offenses intentionally, that such offenses will soon be disappear, eradicated by the continuance of devotional service. Ale pokud tyto přestupky, pokud se jich nedopouštíme úmyslně, tak v průběhu vykonávání oddané služby oni budou odstraněny. But
by these previous anahtas, we have, as long as these are present, we cannot get into the proper attitude of chanting the holy name. Ale díky těmto předchozím anartám, tak my nemůžeme mít správný postoj při zpívání svatého jména. And what is because this anahtas cause avidya in the heart, ignorance. Protože ty anarty způsobují avidyu, nevědomost v srdci. And Haridas Thakur says this avidya is of three kinds. A Haridas Thakur vysvětluje, že ta avidya je trojího druhu. Not understanding who Krishna is. A první je, že nechápeme, kdo je Krishna. And by that we don't understand what the holy name is, because the holy name is Krishna. A díky tomu taky nechápeme, co je svaté jméno, protože svaté jméno je Krishna. And the second kind of ignorance, avidya, is because we don't understand Krishna, we don't understand our position. A druhém nevědomosti je, že protože nechápeme, kdo je Krishna, tak taky nechápeme naše postavení. And therefore we cannot develop the proper attitude in which we chant the holy name, in which we perform devotional service, in which we practice our relationship with Krishna. A proto nemůžeme mít správný postoj v tom praktikování oddané služby a v tom našem vztahu ke Krishnovi. What is the proper mood to chant the holy name? Jaká je ta správná nálada při zpívání svatého jména? Lord Chaitanya said, Trinata Pisunichne Taroavi Saisni Amanana Banadana Kirtanya Sudahari. One should be more humble on a tree, more tolerant, more humble on the grass in the street, more tolerant on a tree. One should be devoid of all prestige and ready to give honor to all others. Pan Chaitanya vysvětluje, že je to ten postoj Trinata Pisunichna, znamená být pokornější než tráva na ulici, snášenlivější než strom, dokázat tolerovat prostě ty útoky od těch druhých a prokazovat úctu všem. So these anahtas prevent us to develop that mood. Že tyto anarty nám brání rozvinout tuto náladu. And that, so, because if we develop that mood Protože pokud tu náladu rozvine, of humility, náladu této pokory, tolerance, snášenlivosti, then automatically nadanam, na sundarim, kavita vasrisikami, chamamishvari, bhavata bhakti ahaitki. Lord Chaitanya said, I do not want any followers, any no women, that I only desire your causeless, your causeless devotional service, birth after birth. Tak potom automaticky ten oddaný nadhanam, nadžanam, nasundarim, to znamená, netouží po žádném bohatství, po žádných následovnicích, po žádných ženách, touží jenom po bezpříčinné oddané službě, život za životem. So that is nishta. Most of the desires have already gone from the heart. Takže tohle už je úroveň nishta, to znamená, většina těch tužeb ze srdce je odstraněna. But it is this avidya that we don't know who Krishna is, we don't know who we are, and we don't know what our relationship is. Technically, that means we are not situated in Sambandha, we are not situated in our proper relationship with Krishna. Ale ta nevědomost, kdy nevíme, kdo je Krishna, kdo jsme my a jaký je náš ten vztah ke Krishnovi, tak technicky řečeno nejsme umístěni správně v tom Sambandha Jnana, v tom našem vztahu ke Krishnovi. And what prevents us to do that? A co nám v tom brání? It's these anahtas. Tyto anarty. And as long as we don't overcome these anahtas, a do té doby, dokud nepřekonáme tyto anarty,
we cannot come in the proper mood of the chanting of the holy name. Tak se nemůžeme dostat do té správné nálady při zpívání svatého jména. Yes? Krishna, how can we understand practically this anarthas? Like, Yeah. is it like more like attachments to this material world, or is it connected? Thank you. That was my next point I was going to explain. I was just going to say that. So Haridas Thakur says there are three kinds of anarthas. Haridas Thakur popisuje, že jsou 3 druhy anart. We have before heard about 4 kinds, but he says 3 kinds. Předtím jsme slyšeli o 4 druzích a teď hovoří o 3. That the first is calling Asat Trishta. První se nazývá Asat Trishta. That. What is Asat? Co je Asat? Asat means temporary, not eternal. Everything in the world, dead things in the world that Haridas Thakur, dead things in the world. And Trishti means thirst. Thirst means craving for, I want to enjoy these dead things in the world. That is, but he says that this craving for material objects in the world is also, Takže Asat Trishta, Asat znamená dočasný, to je vlastně všechno tady v tomhle světě. A Trishta znamená žízeň. Takže my prahneme užívat si tady objektů z tohohle materiálního světa. It means also craving for heavenly sense pleasures in the next life. Of course, people in the West don't much have that, but maybe in India it's still. Ale to taky zahrnuje toužit po nebeských požitcích v příštím životě. Tady to moc lidé netouží takhle, ale v Indii to tak je. Or desire for liberation. Nebo to zahrnuje taky touhu po vysvobození. Well, liberation in Brahman. Ale vysvobození v Brahmanu. That, or desire for mystic powers. It's all in the same category, says. Nebo touha po mystických silách. To patří všechno do stejné kategorie. And the second category says is Hridaya Darbalyam, weakness of heart. A druhou nevědomostí Haridas vysvětluje, že je Hridaya Darbalya, slabost v srdci. Haridas Thakur says it's attachment to things not related to Krishna. Haridas to vysvětluje jako připoutanost k věcem, které nemají vztah ke Krishnovi. The tendency to deceive, or the tendency of deceit, or being envious of someone. Například touha podvádět, anebo někomu závidět. Longing for a position in this world, or fame, which is all temporary. Prahnout po slávě nebo nějakém postavení v tomto světě, což je dočasné. And then he says the third category is an offense. A pak Aparát. že třetí kategorie nevědomostí je přestupek, aparáda. And here he makes the same distinction as Vishwanath Chakravarti Thakur, because what Haridas Thakur says here and what Vishwanath Chakravarti Thakur says is the same, but they are using other descriptions. Ale tady v těch přestupcích, tak on to rozděluje stejným způsobem jako Vishwanath Chakravarti Thakur. Oba dva tam se vztahují ke stejným popisům. So it's nama aparat and seva aparat. Takže máme nama aparádu a seva aparádu. We said before, seva aparat is not so important. Už jsme předtím, That will eradicate it if we just continue devotional service, if we don't do it intentionally. předtím jsme vysvětlili, že ta seva aparáda není tak důležitá, protože bude odstraněna pouhou tou praxi o dané službě za předpokladu, že těch přestupků se nedopouštíme úmyslně. But nama aparat is serious. Ale nama aparáda, tak to je vážné. And in Madhurya Kanambini we read that even it's even the consequence of nama aparat. Nama aparat is
even only complete eradicated if we come to Prema. A v Madhurya Kadambini je vysvětleno, že náma aparáda může být úplně odstraněná pouze tehdy, když se dostaneme na úroveň prémy. But the anarthas coming from previous activities are already eradicated, most of them, in bhajana kriya. Ale ty reakce za ty předchozí činnosti tak jsou odstraněny už na úrovni bhajana kriya. And at the end of anartha nivritti, it's complete, gone. A na konci úrovně anartha nivrity tak jsou úplně odstraněny, jsou pryč. But nama aparat is serious. Ale náma aparáda je vážná. Now I want to analyze, to look at, you have this, because this nama aparat is based on avidya. Teď bych to chtěl trošku rozebrat, protože ta náma aparáda je založena na avidii. And this avidya is that we are not situated in Sambandha jnana. A ta avidya je, že nejsme umístěni v Sambandha jnáně. We don't understand who Krishna is. Nechápeme, kdo je Krishna. We don't understand who we are. Nechápeme, kdo jsme my. And we don't understand fully what our relationship is with Krishna. A nechápeme, jaký máme vztah ke Krishnovi. So that's this avidya. Takže toto je ta avidya. And now I will look at the 10 offenses. A teď se podíváme na těch 10 přestupků. To show that each offense has a problem in this Sambandha jnana. A ukážeme si, že každý z těch 10 přestupků má příčinu v té Sambandha jnáně. The first offense is to blaspheme the devotees who have dedicated their lives to the preaching of the holy name. První přestupek je pomlouvat odané, kteří zasvětili své životy rozšiřování slávy svatého jména Pána. So that means if you make these offenses, you don't know what the position of a devotee is. Takže to znamená, že když se dopouštíš tohoto přestupku, tak nechápeš, jaké je postavení oddaných. What the position of a devotee is in relation to Krishna. Jaké je postavení oddaných ve vztahu ke Krishnovi. You have not understood really or realized fully what the position is of the spirit soul in relation to Krishna, and especially a pure soul. Ty jsi ještě nepochopil, jaké je postavení, vztah té duše ve vztahu k nejvyšším Pánu a zvláště čisté duše. Krishna says, Abhishat Shudrachara, Nanya, yeah, Ananya Bhak, yeah, anyway, he said, Krishna said in Bhagavad Gita, even if my devotee does abominable things, he's still a sadhu. Krishna říká v Bhagavad Gita, že i když oddaný se dopustí něčeho zavrženíhodného, tak on pořád ale zůstává sadhu. Because he's rightly situated in his determination. Protože on je správně umístěn ve svém odhodlání. So a devotee is very dear to Krishna. Takže oddaný je velice drahý Krishnovi. And if we blaspheme devotees, then Krishna is not pleased. A pokud pomlouváme oddané, tak Krishnu to netěší. Because we are in ignorance of the position of a devotee in relationship to Krishna. Protože se nacházíme v nevědomosti o vztahu oddaných ke Krishnovi. So we are not situated properly in this Sambandha jnana. Že nejsme správně umístěni v té Sambandha jnáně. Due to avidya, díky té ignorance. Nevědomosti. So that's a serious thing. Že to je vážná věc. Because Krishna is a holy name. Krishna je svaté jméno. And you can chant the holy name, but if Krishna is not pleased with your behavior toward his devotees, is he going to purify your heart? No? Takže můžeš sice zpívat svaté jméno, ale pokud Krishna není spokojen s tím, jak se chováš jeho oddaným, tak bude očišťovat tvé srdce? Ne. The second offense. Druhý přestupek. To think that names of Lord Brahma or Lord Shiva are equal and independent of the name of Lord Vishnu.
považovat jména polobohů, jako je pán Brahma nebo pán Shiva, za rovnocenná nebo nezávislá na jméně pána Višnua. It means that one has not understood the position of Vishnu or Krishna, and one has not understood properly the position of Brahma and Shiva. Znamená zase, že oddaný nepochopil, jaké je postavení Višnua a Kršny a zároveň taky, jaké je postavení Brahmy nebo Šivy. Again, not situated properly in Sambandha Jnana. Takže zase tou příčinou je, že oddaný není správně umístěn v Sambandha Jnáně. And the third offense is not following, the blasphemy. Not following the instructions of the spiritual master, making offense to the spiritual master. Třetím přestupkem je nenásledovat pokyny duchovního učitele a dopouštět se přestupků vůči duchovnímu učiteli. Guru avagya in Sanskrit. V sanskritu se tomu Offense říká to the spiritual master. guru avagya, to znamená přestupek vůči guruvi. So that who is a spiritual master is representative of Krishna. Že kdo je duchovní učitel? On je představitel Kršny. And he repeats Krishna's words. A on opakuje Kršnova slova. So we are disregarding Krishna's words. Takže my znevažujeme Kršnova slova. We are neglecting to follow these instructions. A nenásledujeme 4 regulativní principy. Will Krishna be pleased? No, the holy name will not be pleased with you. A bude Kršna potěšen? Ne, nebude. And to blaspheme the Vedic literature. A pomlouvat védskou literaturu. Krishna says 15:15 Bhagavati Sarvasya Samridishana Vishtamata Shmitiranama Pamsa Vedasa Sarva Ami Bhavidya Vedantaket Vedafit Evacham. I'm situated in everyone's heart. For me comes knowledge. Ignorance, knowledge, remembrance and forgetfulness. Krishna říká v Bhagavad Gita ve verši 15:15 sídlím v srdci všech a ode mě pochází vzpomenutí a zapomnění. And I'm the compiler of the Vedas, Krishna. A já jsem ten, kdo sestavil Védy. And I'm to be known by the Vedas. A já jsem ten, kdo má být poznán Védami. So that's a problem. Takže tohle je problém. We don't understand really the position of the Vedas in relation to Krishna. Takže zase nechápeme, jaké je postavení Véd vůči Kršnovi. The Vedas are meant to explain 3 things, Srila Prabhupada explains. Srila Prabhupada vysvětluje, že Védy jsou určeny k tomu, aby objasnili 3 věci. This is in the purport of the Bhagavad Gita, 13th chapter. Tohle je z významu z 13. kapitoly Bhagavad Gity. It's Sambandha Jnana, Abhidheya Jnana and Prayojana Jnana. Tady je to Sambandha Jnana, Abhidheya Jnana a Prayojana Jnana. First, the knowledge of being situated in relationship to Krishna. Nejdříve Védy popisují poznání o tom, jak je postavení té živé bytosti vůči Kršnovi. Then practice that relationship. A potom, jak máme v tomto vztahu to praktikovat. And then the goal is love for Krishna, Prayojana. Cílem je rozvinout tu Prayojanu, lásku ke Kršnovi. Because we must have also the goal correctly. Protože musíme mít taky správný cíl. That's going together with the goal we must have correctly. That's going together with being properly situated in one's relationship with Krishna. No a mít správný cíl, tak to souvisí být správně umístěn v tom vztahu ke Kršnovi. Getting the goal right means I act only for the pleasure of Krishna. Mít správný cíl, to znamená, že já jednám pouze proto, abych potěšil Kršnu. And no personal motivations. Nemám žádné osobní motivace. And one does that always. A takhle oddaný. Uninterrupted. Takhle on to vykonává neustále, nepřerušovaně. So
Lord Chaitanya said, birth after birth, I want to serve you. Pan Chaitanya říká, já chci ti sloužit život za životem. He does not want liberation. On nechce vysvobození. He's not saying, Krishna, bring me back to Godhead. On neříká, Krishno, přiveď mě zpátky k Bohu. No, he wants love for Krishna. Ne, on chce lásku ke Krishnovi. And if you are situated in love of Krishna, then Krishna brings you back to Godhead. But that's another thing. Ale když seš potom umístěn v té lásce ke Krishnovi, tak Krishna tě vezme zpátky k Bohu a to je další věc. Krishna is not our order supplier. Krishna není ten, kdo vykonává naše pokyny. And then there is ignorance of the holy name. A pak je ta nevědomost o svatém jménu. One thinks the holy name of Krishna is imagination, exaggeration. Člověk si myslí, že svaté jméno je něco vymyšleného, nebo že ta sláva svatého jména je přehnaná. Of one gives an interpretation of the holy name. Nebo nějak interpretuje význam toho svatého jména. Of one thinks I will chant Hare Krishna and then perform sinful activities and then chant Hare Krishna, they will be eradicated. A myslí si, že teďka budu zpívat Hare Krishna, pak budu vykonávat ty hříšné činnosti a zase budu zpívat Hare Krishna a tím hříchy se odstraní. Or one will chant the holy name to become happy in this world. Nebo někdo zpívá svaté jméno proto, aby byl šťastný v tomto světě. So that's all not understanding this Sambandha Jnana, not properly situated in one's relationship with Krishna. Takže příčinou tady toho všeho je, že oddaný není správně umístěn v Sambandha Jnáně, v tom vztahu ke Krishnovi. But then there is the point, yes, okay, that's all good, but because of the anarthas, I'm not situated properly in my relationship with Krishna. No a pak je tady bod, že ano, takže díky těm anartám nejsem umístěn správně ve svém vztahu ke Krishnovi. Therefore, when I chant with an offensive mentality. Proto když takto zpívám, tak zpívám s tou přestupkářskou mentalitou. And because I chant with an offensive mentality, these anarthas cannot be removed. Protože zpívám tady s tou přestupkářskou mentalitou, tak ty anarty nemohou být odstraněny. And because of this anartha, I have an offensive mentality. A díky těmto anartám, tak já mám tady tu přestupkářskou mentalitu. That they call a vicious circle. Tak tomu Vicious circle. Začarovaný kruh. You cannot get out. Nemůžeš se z toho dostat. And that's what makes it difficult to overcome this nama aparat. A to je ten problém, co způsobuje, jak se zbavit té náma aparáty. How can you get out? Jak se toho můžeš zbavit? Only by the mercy of Krishna. Pouze milostí Krishny. And how to get the mercy of Krishna? A jak získat tu milost Krishny? Because you can get out. What is the sign you get out of this vicious circle? Jaký je symptom toho, že jsi se dostal tady z toho začervaného kruhu? The sign is you get taste. Tím znakem je, že jsi získal chuť. That's the point. You get taste. O to jde, že jsi získal chuť. How to get taste and get out of this vicious circle? A jak získat chuť, aby jsme se mohli dostat z toho začervaného kruhu? That's mentioned in the Bhagavatam. To je řečeno v Bhagavatamu. The taste-giving verse. To je verš dávající chuť. Yeah. Sraddha Vastev Gatarochi Syanmachi Vyapna Punyatirtha Nishivana. By hearing with care and attention. Nasloucháním s velkou pozorností. And by serving the Mahatma, the spiritual master. A službou Mahatmovi, duchovnímu učiteli. One get taste for hearing about Krishna. Oddaný získává chuť pro naslouchání o Krishnovi. So that is a very important point. To je velice důležitá věc. Because when Krishna sees that you have taste for hearing about him, protože když Krishna vidí, že máš chuť a chceš o něm naslouchat, then Krishna from within the heart, when he sees you have taste for hearing about him, he start to remove everything
all these anarthas. Když Krishna vidí, že rozvíjíš chuť pro naslouchání o něm, tak on začíná potom odstraňovat všechny ty anarty. But it says hearing. Ale tady je řečeno naslouchání. In the 10th canto, at the beginning of the 10th canto, Na začátku 10. zpěvu Maharaj Pariksit is asking a question to Sukadeva Goswami. Maharaj Pariksit se ptá Šukadevy Goswamiho. You spoke about Krishna in the 9th canto when Krishna appeared in the Soma dynasty. Ty jsi hovořil o Krishnovi, jak se zjevil v dynastii Somy v 9. zpěvu. And Sukadeva Goswami said, well, Maharaj Pariksit said, please, I want to hear more about Krishna. Tell me more about Krishna. A poté Maharaj Pariksit říká, prosím tě, vyprávěj ještě více o Krishnovi, já bych o tom chtěl více naslouchat. Then he says, Sukadeva Goswami said, Nirvita Serpa Hiyamanat, Avastak Shotra Manobiramat. That Nirvita Ser, you want to hear about Krishna, but to understand Krishna, your heart must be free of lust. Is your heart free of lust? A Šukadeva Goswami mu na to říká, ty chceš naslouchat o Krishnovi, ale je tvé srdce zbaveno chtíče? Avasadak, did you take your medicine? Přijal jsi svůj lék? Manobiramat. The Avastak, Shrotva, hearing, the medicine of hearing. Ten lék naslouchání? Manobiramat. The medicine of hearing about Krishna and become absorbed in that hearing. Did you take that medicine sufficiently? Přijal jsi dostatečně tady ten lék naslouchání o Krishnovi? Who gave us this medicine? Kdo nám dává ten lék? Srila Prabhupada said once to his disciples, why do I write these books? Srila Prabhupada jednou řekl svým žákům, proč jsem napsal tyto knihy? I'm writing these books for you to hear, to read. Já jsem je napsal proto, abyste je mohli číst, naslouchat. If you are not reading my books, Guru Avahya, Pokud nečtete mé knihy, tak se dopouštíte guru avagi. you make an offense to the spiritual master. Dopouštíte se přestupku proti duchovním učiteli. Third offense. Třetí přestupek. So this hearing is the medicine Takže tady to naslouchání je tím lékem. Therefore we must hear every day Srimad Bhagavatam. Proto musíme každý den naslouchat Srimad Bhagavatam. And become absorbed in it. A pohroužit se do toho. Today that has become a problem a bit. Dneska je to trošku problém. In the 70s, and so even in the 80s, everyone was living in the temple practically. V 70. a 80. letech prakticky všichni oddaní žili v chrámech. In the 80s, it started to change. V 80. letech se to začalo měnit. But everyone attended the morning Bhagavatam class. Ale všichni chodili na ranní přednášky z Bhagavatam. And Bhagavad Gita in the evening. A večer přednášky z Bhagavad Gita. But now many devotees had initiation and they never lived in the temple. A dneska hodně oddaných dostává zasvěcení, ale přitom nikdy nežili v chrámu. So that's a problem. Tak to je problém. Therefore, we must search other ways to do that. Proto musíme nacházet další způsoby, jak to dělat. So in that sense, the internet, we can see every day hear classes. Že tady dneska díky internetu můžete taky každý den naslouchat přednášky. But we should do it. Ale měli bychom to dělat. If that combination is not there, hearing the Bhagavatam and chanting and performing devotional service, we do not come in the proper Sambandha Jnana. Takže pokud dostatečně nenasloucháme a budeme jenom dělat oddanou službu, tak nebudeme správně umístěni v té Sambandha Jnáně. By hearing the Bhagavatam, you get to know who Krishna is. Tím, že nasloucháš Srimad Bhagavatam, tak poznáš, kdo je Krishna.
And we start to understand our position. A začneme chápat taky naše postavení. We hear stories in the Bible of so many devotees who made errors and so on, and we learn from it. Nasloucháme Bhagavatam a tam spousta oddaných se ptá různé otázky a potom přicházejí různé odpovědi, takže se z toho učíme. We learn from it and we develop this right mood from within. Takže učíme se z toho a rozvíjíme tu správnou náladu v srdci. It's learning by hearing the Bhagavatam. Takže je to metoda učení se díky naslouchání Bhagavatamu. Srila Prabhupada said there are 3 ways of learning. Srila Prabhupada vysvětluje, že jsou 3 druhy způsoby, jak se můžeme učit. There's the one who learns just by hearing, stealing is bad, so he will not steal. A dává příklad, že někdo slyší, že krást se nemá a rozhodne se proto, že nebude krást. The second person will only stop stealing when he sees someone being arrested. A pak je druhý člověk, který přestane krást pouze tehdy, když vidí, jak nějakého zloděje za to zavřeli. Someone is arrested and put in jail for stealing. Zavřeli ho do vězení za to, že kradl. So he said, okay, I will not steal. Tak I will not do it. I've done it, but I will not do it. to člověk, pro něho mu to stačí k tomu, aby se rozhodl, dobře, tak já krást nebudu. But the third class will only learn when he's himself arrested and put in jail. Then he will stop. Ale pak je třetí kategorie lidí, kteří přestanou krást pouze tehdy, až sami získají tu zkušenost, že jsou za to zavřeni. So we can learn in different ways. Že můžeme se učit různými způsoby. The easy way Snadno, or the tough way. snadno nebo, jak se říká, tvrdě. The easy way is hearing the Bhagavatam. Snadno znamená naslouchat And Bhagavatam. we become attached to Krishna by hearing the Bhagavatam and detached from this world, and we come in the right mood for the chant. A díky tomu naslouchání, tak se připoutáme ke Kršnovi, odpoutáme se od materiálního světa a budeme správně umístěni v našem vztahu ke Kršnovi. Yes, in the scriptures there are points that if one chants only once the holy name, it can become purified. Is that exaggeration? A zároveň potom v písmech máme verše, které popisují, že když jenom jednou někdo zaspívá svaté jméno, tak to odstraní všechny jeho hříchy. Tak znamená to, že tady tyhle výroky jsou nějaké přehánění? No. That's Ajamil did it. Ne. Ajamil, to je příklad toho. But he chanted without offenses. Ale on zpíval bez přestupků. Although it was accidentally. I když to bylo jenom jako náhodou. But it was on a lower. It was on the lower level of Namabas. Byl na té nižší úrovni Namabasy. He was not properly situated in his Sambandha Jnana. On nebyl správně umístěn ve své Sambandha Jnáně. Therefore, it eradicated only his previous sins. Proto to jeho zpívání odstranilo pouze ty předchozí jeho hříchy. But still, he had still to do work. Ale on ještě měl pořád nějaké věci, na kterých musel pracovat. To purify him further. Aby se dále očistil. So this is important that we hear from every day the Bhagavatam and chant at the same time. Takže je důležité, abychom každý den naslouchali Šrímad Bhagavatam a zároveň taky zpívali svaté jméno. Nastabe zabate sunnityam bhagavata seva bhagavatu tamasuke bhakti bhavati naishki. By regular attendance of class of the Bhagavatam and by serving the spiritual master, all what is troublesome to the heart is nearly destroyed. Pravidelnou návštěvou přednášek Šrímad Bhagavatamu a službou čistým oddaným jsou
všechny nečistoty v srdci takřka zničeny. What is this nearly? A co znamená to takřka? Tatovačastam upvakamalo seliciosity, siteroteranavdim stitve sotve prasidati. The influence of the mode of passion and ignorance is destroyed, and one comes to goodness. To znamená, že je zničen vliv kvalit vášně a nevědomosti a oddaný se umístí v kvalitě dobra. What's the quality of goodness? A co je kvalita dobra? One can understand things as they are. To znamená, že člověk může chápat věci takové, jaké jsou. One becomes situated correctly in one Sambandha Jnana. One understands I'm a servant of Krishna, and one understands the potency of the Lord. Může být správně umístěn ve vztahu ke Kršnovi, že chápe, já jsem služebník Kršny a taky chápe tu moc Pána. So this is the first part of this seminar on overcoming anarthas in the chanting of the holy name. Tak toto byla první část toho semináře, jak odstranit anarty při zpívání svatého jména. Anarthani vritti in terms of chanting the holy name is called chanting nama bhas. Anarta nivrity, kterou se dopouštíme během zpívání svatého jména, tak tomu se říká, že to je úroveň náma bhas. And this chanting of nama bhas we will try to understand more deeply tomorrow. A tady tu úroveň náma bhasa se pokusíme pochopit zítra hlouběji. Any questions? Máte někdo nějakou otázku? Yes, please. I would like to ask what is the difference between Sambandha gap and with the last one project, because you mentioned that because you mentioned that the Sambandha gap is relationship with Krishna, and Prayojan Gyan is love to Krishna. So is there a difference between relationship with Krishna and love with Krishna? Mě by zajímalo, jaký je rozdíl mezi tou Sambandha Gyanou a Prayojana Gyanou, protože Sambandha Gyana je vlastně ten vztah ke Kršnovi a Prayojana je ta láska ke Kršnovi, tak jaký je mezi tím rozdíl? It's intimately connected. Je to důvěrně spjato, but technically it's put in three aspects. Ale technicky je to rozděleno na 3 aspekty. First, if one understands who Krishna is, who we are, and our relationship is one of a servant. Takže na začátku pochopíme, kdo je Kršna, kdo jsem já, a ten vztah můj je, že jsem služebníkem. But then how to practice that relationship? Ale potom, jak praktikovat tady ten vztah? That's Abhideya Gyan, how to perform devotional service. To je Abhideya Gyan, to znamená, jak vykonávat oddanou službu. So in the beginning, it's Vaidisana Bhakti, 16 items of devotional service. Na začátku je to Vaidi Sadhana Bhakti, to znamená 16 aspektů oddané služby. And by that practice, one becomes purified, goes to anartha nivritti, and then it becomes spontaneous. Když to někdo takhle praktikuje, tak potom projde tou anartha nivritti a dostane se na spontánní úroveň. And then that spontaneous love will develop. A rozvine tu spontánní lásku. And that love is the goal. Spontánní lásku ke Kršnovi, a to je ten cíl. Because if we don't have the goal right, protože pokud nemáme ten správný cíl, then we will not attain it. Tak ho nedosáhneme. The goal is loving Krishna without 100% pure. Láska ke Kršnovi znamená 100% čistá. Pure love means doing everything to satisfy the beloved, even sacrificing oneself. A 100% čistá znamená dělat všechno pro to, aby jsme uspokojili toho milovaného. Dokonce i když přitom se musíme obětovat sami. When once Narada Muni asked the Brahman and said to the Brahman, "Oh,
Krishna is a head. Jednou Narada Muni řekl Brahmanovi, Krishnu bolí hlava. It can only be cured if we put the dust that has touched the lotus feet of his pure devotees on his head. A může ho vylečit pouze to, když se umístí na jeho hlavu prach z lotosových nohou jeho čistých oddaných. So please give me the dust of your lotus feet. Tak prosím, dej mi teďkom ten prach z tvých lotosových nohou. And the Brahman said, no way. A ten Brahmana řekl, v žádném případě. The feet are the dirtiest part of the body. Ty nohy, to jsou nejšpinavější část těla. If I give you that dust that has touched my feet and you put it on Krishna's head, I'm going to hell eternally. Pokud ti dám ten prach se svých nohou a ty ho položíš Krishnovi na hlavu, tak za to půjdu do pekla. But then Narada Muni came at the gopis. A potom Narada Muni přišel ke gopím. And said to the gopis that Krishna has a headache, it can only be cured by putting the dust of the lotus feet of his pure devotees on his head. A říká gopím, Krishnu bolí hlava a jediné, co mu může pomoct, je, když si dá na svoji hlavu prach z lotosových nohou čistých oddaných. So give me the dust of your lotus feet. Tak prosím, dejte mi prach z vašich nohou. And the gopis said to me, take the dust that you want, we will give it to you. A gopie okamžitě na to odpověděli, vem si tolik prachu, kolik chceš z našich nohou. And Narada Muni said, are you not afraid of going to hell? Narada se jich zeptal, a vy se nebojíte, že půjdete za to do pekla? Well, the gopis said, as long as Krishna's headache is cured and Krishna is pleased, we don't mind going to hell. A gopie odpověděli, pokud Krishnovi to pomůže, tak ať klidně jdeme do pekla. So pure devotion means forgetting oneself and giving everything to Krishna. Čistá oddanost znamená, že úplně zapomeneme na sebe a dáme Krishnovi všechno. So a devotee does not pray to Krishna, please cure my disease or this or that. No. Takže oddaný se nemodlí ke Krishnovi, prosím, uzdrav mě tady z té nemoci nebo něco jiného. He sees everything what happens in his life as good or bad. Oddaný vidí všechno, co se mu děje v jeho životě, jako dobré nebo špatné. Good. Something else? Ještě někdo něco? Yes. Já jsem se chtěl zeptat na tu vajšnavskou siddhantu, že pocházíme původně z duchovního světa a je vlastně, proč je jako tolik živých bytostí z materiální světy, který vlastně se odvrátí od Krishny, proč je jako tolik, jako jsou nekonečné množství vesmíru naplní tolika živých bytostí, které se staly vlastně jakoby zbouřivé jako proti Krishnovi. So I would like to ask, how comes that so many living entities in the material world, in so many universes, fall down from the spiritual world and rebel against Krishna? How it happened? Yeah. So we are in this prison. Ano, jsme teďka v tom vězení. Why are all these other prisoners here? Proč jsou tady ti další vězni? There are so many. Je nás tady tolik. Will that help you to get out of the prison? Pomůže ti to v tom, aby se z toho vězení dostal? Srila Prabhupada writes in Bhagavad Gita, Srila Prabhupada píše v Bhagavad Gita, we cannot trace back how we became conditioned. Že my nemůžeme vystopovat ten okamžik, jak se stalo, že jsme teďka podmíněni. We don't have the intelligence to understand that. Na to nemáme inteligenci, aby jsme to pochopili. If you try to do that, když se o to pokusíš, is the last snare of Maya. Tak to je poslední léčka Máji. It will deviate you from devotion service. Ona tě díky tomu odchýlí od oddané služby. So try to get out. Takže snaž se odsud dostat. When you get out, you will understand Prabhupada. A když se odsud dostaneme, tak pochopíme, co tím Prabhupada myslel. But as a living entity, as a spirit soul, ale jako živá bytost duše, Krishna is independent of everything. Krishna je úplně nezávislý na čemkoliv. He has his
independent, unlimited free will. On má neomezenou svobodnou vůli. We are a part and parcel of Krishna. A my jsme částečky Kršny. That a small part, Malé částečky. minute, Nepatrné. very, very small. Velice, velice malé. So we are a part of Krishna. Takže my jsme částečky Kršny. So we have also a very small independence. Takže máme taky velice malou nezávislost. And we have the independence to serve Krishna or forget him. A máme tu nezávislost, že si můžeme vybrat, buď budeme sloužit Kršnovi, nebo na něho zapomeneme. Because we are so small, we are marginal energy. A díky tomu, že jsme tak malí, tak jsme okrajovou energií. Tatasta Sakti. Tatasta Shakti. And we have the choice to turn our face to Krishna and try to love him, or turn our face away. A můžeme si vybrat, buď se otočíme čelem ke Kršnovi a budeme se ho snažit milovat, anebo se od něho odvrátíme. If you are turning your face away, Když se od Kršny odvrátíš, you don't see Krishna anymore. tak už Kršnu nevidíš. What is said in the Bhagavatam? What happens? Co je řečeno Bhagavatamu, co se stane? Etiritam napatihita, napatihita satmani, and so on. That everything what is unrelated to Krishna is Maya. Že všechno, co nemá vztah ke Kršnovi, je mája. And that's the problem. A to je ten problém. So yes, there are so many billions of universes with so many living entities. Ano, je tady miliardy, biliony vesmírů plné živých bytostí. Why are there so many? A proč jich je tolik? Why is there a prison house in the country, Srila Prabhupada says? Srila Prabhupada říká, proč je v nějaké zemi vězení? The prison house is still a small part of the country. Pořád však je, že ta věznice je jenom malou částí té země. Although there are billions and billions of living entities in these clusters of material universes, it's still a very small part of the spiritual sky. It's a black cloud in the spiritual sky. I když je v materiálním světě spousta živých bytostí, miliardy, tak pořád celý ten materiální svět je jenom takový malý černý mrak v porovnání s tím duchovním světem. Does that help? Pomohlo ti to? Měl jsem jako úplně stejné myšlenky, je spíš to jako utvrdilo. Jako. Yeah, I had the same thoughts, so now I am like more convinced. I guess. Good. Thank you very much. Then we will continue tomorrow. Vám děkuji mnohokrát, zítra budeme pokračovat. Ishi Gauni Tai Ki. Jai.